mít sté nebo jak? Jo, to je celkem jedno. Určitě? Jo. To je samozřejmě, ale vy všechno do toho nemůžete dát, že? No, to je jasné. Super. Člověka potěší, keď je záujem aj z takéto súťaže, ale naozaj tu bola veľmi seriózna poruka od Vikovic a ja som dlho na to ani neuvažoval, hneď som hovorím, ja som bol rozhodnutý, samozrejme sme to spečatili minulý týždeň ústne a dnes písom. Za vašeho působení tady ve Vítkovicích dostávají velký prostor odchovanci. Ty chlapci tu z Vítkovic jsou naozaj šikovní, jsou to odchovanci a my jsme s kolegou velmi rádi, že jich hralo dost a určitě tento tréd neopustíme a v této chvíli už máme další jména na stole těch mladých hráčů, kterých bychom chceli, aby se do toho se dostali. Určitě treba i těch starých hráčů, aby jich nějakým způsobem podporili, ale opakujem, minulý rok nám dokázal, že naozaj tí chlapci napredujú a aj s tými hráčmi, ktorí tú príležitosť dostali, buď sa posunuli o niečo vyššie do nejakej tretej peťky a tí mladí, ktorí dostali tú príležitosť, majú svoje kvality a ja pevne verím, že ten cieľ, ktorý budeme mať, udáme s ním. Ja vám poviem, nemám s tým problém, že s golmanmi a s útočníkmi tam tá spokojnosť je, ale aj s obrancami vysoká. Určitě to budeme chtít posunout hlavně. Já jsem hrozně rád, že ta spolupráce s Petrem vlastně bude pokračovat. O to víc jsem rád, že ta spolupráce pokračuje tady ve Vítkovicích ještě. My jsme nastolili vlastně loni už nějaký cíl, že jsme chtěli zapracovat hodně mladých hráčů, což se nám si myslím svým způsobem i povedlo, takže v tomhle bychom chtěli pokračovat a vlastně ta cesta je delší, ale jsme právě o to víc rádi, nebo mluvím za sebe, jsem rád, že vlastně v tom můžeme pokračovat příští rok. No a já jsem úplný začátečník, takže pro mě žádné nabídky jakoby nebyly nebo takhle, takže já jsem, říkám ještě jednou, opakuji hrozně rád za to, že jsem dostal tu šanci znovu trénovat tady ve Vítkovicích. První rok ve stručnosti byl hodně náročný, byl hodně emotivní, prostě naučil jsem se spoustu věcí, co mám samozřejmě spousta, aby jsme se korigovali navzájem a vlastně ty chyby se snažil jakoby odbourat do té další sezony. Doufám, že se mi to povede, ale jinak jako hrozně jsem jakoby nadšený tou prací, protože mi to strašně jakoby baví a takže jako super. Amateurů, amateurů, a jsme všichni bažanti, hej!